Už tam jednou operoval hlavou mimo, velké vápno na hranici, Fodé. Teď je opět obrana Burkiny otevřená, je to gól! V 51. minutě se prosazuje Thierry Bifuma, byť se při té své gólové trefě zranil. Každopádně druhý poločas nabízí zatím velice zajímavou podívanou a Kongo jde zaslouženě do vedení 1-0. Bifuma se stále nezvedá a Joseph Lamptey povolává lékařský tým za hrdinou předchozího okamžiku. To určitě kazí radost Claudu Leroyovi. No, tohle byl offside jako Brno. Teď měli Konžané štěstí. Fodé pak poslal balón na Bifumu, který zakončil, ale zároveň naběhl do kolena brankáře Sanua. Ano. To musel být hodně bolestivý zákrok pro zakončujícího Bifumu, ale až to rozhodí, až to rozběhá, tak mu to zase tak špatné nepřijde. Než aby Burkina vyrazila do nějakého rychlého protiútoku, který stejně přichází o Ouedraogo, Bance! Je tady gól na 1-1. V polovině 86. minuty ještě žije naděje Burkiny Faso. V tuto chvíli totiž Burkině stačí dát pouze jeden gól. Na straně jedné promarnil šanci střídající Ondama a tak přišel na druhé straně vynikající centr v podání střídajícího Ouedraoga a další, že se ještě dá postoupit. Stačí jeden jediný gól, teď ale pozor na chybu a je to gól! Kongo vede 2-1, tak to ta radost Burkiny Faso nevydržela moc dlouho, obrovskou chybu vytvořil Sanu a zřejmě tím posledním hráčem, který se dotkl míče, byl Fabrice Ondama. Bafum si ulevil, stejně jako na lavičce Claude Leroy, je hotovo na obou stadionech. Hrubá chyba brankáře Sanua připravuje Burkinu Faso o možnost bojovat v závěrečném náporu o vítězný gól. Standardní situaci rozehrál Delvin Dinga a tohleto už Fabrice Ondama se štěstím zvládl.